Létají mezi námi od roku 1876 a svítí na cestu malým i těm větším čtenářům. Za 145 let od doby svého prvního vydání zažili karafiátovi broučci mnohé. Dočkali se řady ilustrací, adaptací, ale bohužel i období politických útlaků. Pojďme se teď společně podívat, co udělalo z pohádky o drobném hmyzu fenomén dětské literatury v Čechách. Může to být hlavní hrdina, se kterým se psychika dítěte lehce stotožní, idylické prostředí a lásky plné rodinné vztahy. Nebo třeba smrt, která je jedním z hlavních motivů díla. Abychom pochopili, co dělá z pohádky o broučcích takový unikát, který se dočkal více než stavidání a řady uměleckých adaptací, musíme to vzít od začátku, tedy od postavy samotného autora. Jan Karafiát se narodil 4. ledna 1846 v Jímramově do rodiny s evangelickou tradicí. Nejen to se později promítlo v jeho díle. Matka byla dvakrát vdaná, z čehož si odnesla celkem deset dětí. Není tak náhodou, že i brouček s beruškou jich později mají také deset. Nejmladší z nich pak má v pohádce pochroumanou nožku, stejně tak, jako to měla ve skutečnosti Marie, jedna z Karafiátových sester broučcích má ale odkaz i jiná žena, která byla pro autora v životě důležitá. Jedná se o skotskou šlechtičnu Miss Buchanan, která byla Karafiátovou letitou přítelkyní. Podporovalo ho duševně i finančně. Právě s touto urozenou, zcestovalou a o 27 let starší dámou se Karafiát celý život radil a svěřil se jí i s námětem na dětskou knihu o svatojánských broučcích, jak později přiznal ve svých pamětech. Seděli jsme na lavičce, v rozkošné roztočce na můstku nad vodopádem a já se spovídal, co sebou nosím. Důtklivě mne nežádala, abych tu myšlenku provedl. Nejenže ho postrčila k dokončení broučků, ale poskytla i peníze na jejich publikování. Nikoho tak nepřekvapí, že právě Miss Buchanan věnoval první vydání. Možná to teď budí dojem, že byla víc než jeho důvěrnice. Že by s ním měl karafiát vztah nebo poměr, ale nikdy potvrzeno nebylo. Spisovatel broučků žil sám. Během své teologické praxe chtěl vnést duchovní řád do života lidí. Byl kazatelem, psal teologické texty, vedl biblické hodiny a schromažďoval děti v nedělní škole. Vyučoval ale i dospělé farníky. Své misijní působení zakončil jako farář v hrubé lhotě na Valašsku, kde si to zamiloval. Poslední chvíle života ale strávil v Praze. Čtenáři broučků, každý rok v máji, kdy v Čechách vše kvete a cvrčkové hrají na hrob mu zasaďte z čisté lásky, s červeným kraječkem sedmi krásky. Jan Karafiát zemřel 31. ledna roku 1929. Na samotný pohřeb přišlo tolik lidí, že musela být rakev přenesena z kaple ven. A pobožnost se konala pod širým nebem, a to i přesto, že venku prísilně silně mrzlo. Teď už ale k samotnému dílu. Broučci vypráví příběh o idylickém životě drobného hmyzu. Jejich hlavním posláním je svítit lidem a sloužit Bohu. Jen málo kdo dneska docení jejich náboženský charakter. Tak co z nich dělá pohádku, která je stále tak oblíbená? Velký důraz kladl karafiát na rodinu a vztahy. Láska spolu s poslušností pak tvoří harmonický život, ze kterého by si podle něho měli brát lidé příklad. A Beruška stála ve dveřích a srdce jí plesalo. A tolik se smála. Ach, to byla radost. A měli se rádi, tatínek svítil a maminka hospodařila a broučci si před chaloupkou hráli. Dneska by se možná dalo tvrdit, že je to čendrově stereotypní. Takové a další části mají ale čtenáři ukázat harmonii rodiny, bez ohledu na to, co kdo právě dělá. Vedle lásky a rodinné soudržnosti je pojítkem celého díla ještě poslušnost. A to pak především poslušnost k Bohu, to je patrné hned na několika místech v textu, zejména pak během modliteb před spaním, které broučci opakují. O náš milý Bože, povstali jsme z lože a pěkně tě prosíme, dejš, ať se tě bojíme. Bojíme a posloucháme a přitom se rádi máme. Právě náboženské motivy byly jedním z hlavních důvodů, kvůli kterým byly broučci v minulosti ideologicky přepsány a dvakrát dokonce z knihoven odstraněny. K politice se ale ještě dostaneme. Otázkou zůstává, jak do příběhu o poslušnosti zapadá hlavní hrdina, brouček, který je vzdorovitý, roztěkaný se sklonem k lhaní a lumpárnám. Na první pohled možná nijak. Při blížším pohledu ale zjistíme, že je to propracovaná postava, se kterou se dítě snadno stotožní. Podobně jako každý z nás se i brouček dopouští mnoha chyb. S vývojem děje se ale vyvíjí i jeho charakter a nakonec i z něho vyroste starostlivý otec, který poctivě svítí a stará se o rodinu. Tu založí s beruškou. Nebyla to ale láska na první pohled, což by se od pohádky dalo čekat. A tím se dostáváme k další zajímavosti. Brouček měl nejprve zálusk na verunku. Verunci jsou slunečka sedmitečná, která tu vystupují. Mají ale malinko odlišný způsob života než broučci. Takže i když se Verunka broučkovi líbí, nemůže jí mít, protože doslova, co pak se sluší, aby si brouček bral Verunku nesluší. K broučkovi patří beruška, vedle které celé dětství vyrůstal. Ta byla ale na rozdíl od něho už od začátku rozumná a poslušná. I tak se ale v pohádce objeví moment, kdy nám dá jasně najevo, že má taky svůj názor. To je během námluv, kdy, a teď pozor, našeho broučka odmítne. Chce totiž broučka z roští, který je pracovitý a ne tak ukňouraný. Ale nejde, a zatímco první odmítnutí jí ještě bylo tolerováno, tím druhým už by se protivila božímu řádu a to by bylo proti filozofii celého textu. Z jejich svazku postupně vzniknou nové postavy a zatímco smrt, jak za chvilku uslyšíme, je v díle poměrně dost podrobná, rození dětí vůbec. V chalupce pod Jalovcem se prostě postupně malí broučci objevují. A když letěli ráno domů, a když už bylo za potokem a už ve strání u samého Jalovce, tu slyší. Tatínku, tatínku. A takový rostomilý malunký brouček batolel se mu naproti. Tatínku, tatínku, co pak mne neznáte? Vždyť já jsem váš broučínek a už na vás čekám. Tímto způsobem se jich objeví postupně deset. Broučinínek, Janinka, Broučíček, Janoušek, Janínek, Svatojánek a Berunka, Beruška a Brouček. Není náhodou, že je děti stejně jako v rodině Karafiáta. Motivy ze svého života totiž autor v knížce používal poměrně často. Ani výběr jejich jmen není náhoda. Jedna část je odvozena od slova brouk a ta druhá odkazuje na svátek svatého Jana. Ten v kalendáři připadá na 24. června, což je den, kdy broučkové vylétají poprvé svítit lidem. V učebnicích biologie se pak dočteme o maximu rojení světlušek větších v období okolo 20. června. Pokud na chvíli upustíme od názoru, že je hlavním hrdinou pouze a jedině brouček, pak musíme považovat za stěžejní postavu celého karafeatova díla Janinku. Stejně jako on prochází celým příběhem a je na ní kladen veliký důraz. Janinka má vytříbené způsoby, poslušně vykonává boží vůli, vždycky ví, co v jaké situaci udělat, jak komu pomoci, a hlavně, když někdo koná v rozporu s božími pravidly, tak zasahuje. A to je třeba právě v případě, kdy Broučkovi rozmluví zamýšlený snětek s Verunkou. Janinka Jediná se přitom ale nevdá a zůstane sama. I když to Karafiát nikdy nikde nepotvrdil, dá se předpokládat, že jejím předobrazem byla Miss Buchanan. Také ona žila sama a byla na úrovni. Navíc zafinancovala vydání Broučku, takže jí mohl tímto způsobem poděkovat a zvěčnit ji. Kdy zajdeme ještě dál, pak můžeme spekulovat nad spojitostí hlavního hrdiny s původním rozšířeným názvem knihy Broučci pro malé i velké děti. Pokud autor rozdělil své čtenáře na malé a velké, pak mohl stejně tak dobře rozdělit i hlavní postavy pro tyto dvě cílové skupiny. Děti, které nebo kterým se pohádka čte, vnímají za hlavního hrdinu broučka, se kterým se stotožní. Pro dospělé, třeba právě pro rodiče, kteří předčítají, připravil Jan Karafiát Janinku. Ideální vzorcností. V díle jsou ale i další zvířecí postavy, jako žluna, chroust, sova, mravenci, slavík nebo třeba včely. Pak jsou tu ale i postavy, které reprezentují svět lidí. Jejich prostřednictvím karafiát poukazuje na naše záporné vlastnosti. Třeba u hajného se brouček ptá, proč nespí a jeho tatínek mu vysvětluje, že musí hlídat, aby lidé něco neukradli, protože to dělávají. Epizodně se tu objevuje i celá rodina se sourozenci Fredou a Pavlíčkem. V něm se zrcadlí charakter broučka, tak je rozpustilý a dokonce až zlý. Jednou broučkovi i zlomí křídlo. Ale i on vyroste z moudří a nakonec se stane farářem, který používá příběh o poraněném broučkovi ve svém kázání. Čím se celý kruh uzavírá. Než se dostaneme ke smrti, která dělá z broučku v uvozovkách jednu z nejtragičtějších pohádek, zastavme se ještě u jídla. Ano, u jídla. To je totiž jedním z utajených, ale propracovaných symbolů v pohádce. Kromě broučkovy oblíbené zelné polévky tu jsou i pochutiny jako med, fíky nebo hrozny vína. A i když by se mohlo zdát nepodstatné, co kdo jí, vše má svůj smysl. Med symbolizuje sladkost Božího slova. V Bibli se přímo píše, že činí smysly bystřejší. Když ale opustíme od metafor, tak byl med za dávných dob považován za tajemný produkt včel, který léčil i zaháněl zlé démony. Proto když měl brouček v zlomené křidelko, použila ho Janinka jako lék a také dnes je med nedílnou součástí zejména východní medicíny, kde slouží k čištění zahnisaných ran a k regeneraci po operacích. Zatímco med protéká celým dílem, tak fíky se objeví v textu jen jednou, a to při setkání dětí broučka a verunky. To je příhodné, protože z biblického hlediska jsou právě fíky brány jako symbol plodnosti. Můžeme spekulovat, jestli to byl autorův záměr, nebo jenom šťastná náhoda. Nicméně je to pozoruhodný detail. Při výjimečných událostech, jako sešlosti broučku před zimou, nebo svatba, se na hostinách objevují hrozny vína. V Bibli i v broučcích je to pak symbol blahobytu. Během jejich letů se setkáváme s celými vinicemi, které v teologickém slova smyslu spojují nebe se zemí a jsou zárukou boží lásky. Využití jiné révy ale není v umění nic nového. Už v raném křesťanství se tímto motivem zdobily hroby, což mělo symbolizovat blažený nebeský život. Kapitolou samo o sobě je pak víno jako nápoj. V křesťanství se používá při svátosti Euchrastie a karafiát ho užívá na ošetřování nemocného broučka. Spasitelka Janinka má sebou krom medu ještě dvě lahvičky. Není to živá a mrtvá voda jako ve zlatovlásce, ale víno a olej. Tohle spojení najdeme i v Bibli, kde tím ošetřují rány zraněného. Víno a olej spolu mají totiž prý účinek, a to nejen v pozemském, ale i v nadpřirozeném slova smyslu. útok dravého ptáka, úmyslné zmrzačení a smrt dvou hlavních a patnácti vedlejších postav, včetně dětí. Málo koho by napadlo, že se jedná o pohádku, navíc o jednu z nejznámějších v Čechách. Právě smrt je jedním z hlavních motivů v broučcích, ale rozhodně se nejedná o takový krvák, jak by se teď asi mohlo zdát. Smrt je v broučcích vykreslená přirozeně jako součást života a cykličnosti v přírodě. V literatuře nebo i ve filmu pro děti to ale není tak obvyklé, což je možná trochu škoda, protože právě umělecká tvorba podle psychologů pomáhá vyrovnat se se smrtí. Pokud se dítěti včas nabídnou jednoduché a pravdivé informace o smrti, nevytváří si pak vlastní, často děsivější představy. To si karafiát uvědomoval, takže chtěl malé čtenáře na smrt nenásilně připravit. Nejčastější příčinou smrti v broučcích je umrznutí během zimního spánku. Než tak ale skončí osud broučka, berušky a jejich deseti dětí, karafiát nás na to připraví. Mimo to jsme svědky ještě několika dalších úmrtí. Ještě neřekl Amen a bác. Maminka spadla se stolice na zem a bylo po ní. Honem k ní běželi, kropili na ní, křísili ji a volali, ale nic na plat. Bylo po ní. Tak zemřela maminka Broučka. Tatínek pak zesnul víceméně s teskem po ní. K motřička se zobla žluna a také k motřičin čas se nachýlil. Vždy to přišlo nečekaně, ale díky víře v Boha jsou Broučci na smrt připravení a jsou s ní předem smíření. Jediná Janinka o své smrti předem věděla. To je také další důvod, proč ji můžeme pokládat za hlavní postavu. Nikdo jiný totiž takové privilegium neměl. Ona ho pak využila k tomu, aby se se všemi rozloučila a sdělila jim svoji poslední vůli. Na místech, kde broučci umřou, vždy vyroste chudobka. Když zemře brouček, vyroste bílá, když beruška, vyroste s červeným kraječkem. Je to citlivý detail, který funguje jako eufemismus a zároveň pozvedá knihu až na poetickou úroveň. Skromná květina je jako symbol prostého, skromného života, který právě skončil. Je tak křehká a drobná podobně jako hmyz. Z teologického hlediska jsou pak květiny obrazem nebeské blaženosti. Mimo to v sobě karafiátovi chudobky ukrývají stěžejní myšlenku díla, tedy fakt, že život se smrtí se neoddělitelně pojí. A bylo jaro. Všecko, všecko kvetlo, ale pra všecko. A tam pod jalovcem kvetlo dvanáct chudobiček. Devět bělunkých jako mléko a tři s kraječkem jako krev červeným. Podobně jako čtenáře připravuje karafiát na smrt pomocí knihy broučků, tak i maminka seznamuje broučka se smrtí pomocí pohádky. Když se v zimě probudí ze spánku, vypráví mu o třech koťatech, která jsou neposlušná a když jejich rodiče odejdou z chaloupky, strkají se, až strčí do kamen a schoří na uhel. Tím autor pojí hned dva motivy knihy – poslušnost a smrtelnost. Když to schrneme, můžeme tvrdit, že Jan Karafiát přispěl dětské literatuře odtajněním smrti. A to výjimečným způsobem. Pomocí alegorického příběhu ze života hmyzu nám dokázal, že smrti je poslušný drobný brouček stejně tak jako dospělý člověk, ať už s vírou v Boha nebo bez ní. Je až k nevíře, že tak propracovaná pohádka si musela na svůj úspěch počkat. Původně totiž začala jako knižní ležák, nicméně tahle počáteční lhostejnost veřejnosti opadla a broučci si svoji cestu ke čtenářům našli. Dokonce se u nich staly natolik oblíbení, že je měnící se politické režimy začaly považovat za hrozbu. Pohádka o Hmyzu se tak musela přepsat podle současné ideologie, byla označena za závadnou a na dlouhý čas zmizela z knihovniček a knihoven úplně, a to rovnou dvakrát. Nejprve v roce 1947. To vyšli broučci v ruštině s ideologicky přepracovaným textem. Vedoucí propagace ústředí KSČ společně se svojí ženou vypreparovali z pohádky Boha a nahradili ho kolektivem. Broučci se v této verzi pohádky nemodlí, ale zpívají písně pro povzbuzení pracovního ducha a posílení soudržnosti. Jako v podvečer kuřata u kvočny, držíme se po spolu, bratr bratra. Pracujeme společně, pomáháme jeden druhému, odvážně chráníme malé a slabé. A stejně tak i ranní modlitbička o náš milý bože se stala paskvilem. Vstávej brzy a dej se horlivě do práce, buď čestný, upřímný a odvážný, neoškliv si těžké úkoly. Takto upravená kniha měla sloužit ve škole jako doplňková učebnice ruštiny. Strhla se proti ní ale vlna kritiky, což není divu. To není vše. Po převratu v roce 1948 byli broučci na celých 18 let odstraněni. Tehdejší politicky schválený vydavatelský plán je přesunul na seznam závadné literatury, což znamenalo nejen jejich odstranění z pultů knihkupců, ale i vyřazení z knihoven spolu s veškerým karafiátovým dílem. Tou dobou byly v trendu spíš pohádky o strojích, aby se děti učili kolektivní práci. Když v roce 1967 broučci konečně znovu vyšli, stály se na ně dlouhé fronty, ve kterých para paradoxně nechyběli ani funkcionáři komunistické strany. Nicméně tahle sláva a dostupnost broučkům dlouho nevydržela a v normalizaci komunisté opět na nějakou dobu stopli jako rozkladný element socialismu. Mezi lidmi se objevili až v 80. letech. Podstatný je rok 1999, kdy se uvolnila autorská práva a broučkům opět narostla křidélka. V množství nových vydáních a adaptací tak vylétly svítit mezi své čtenářské publikum. Po tom, co se stali broučci tak úspěšní a oblíbení u nás, začaly se o ně zajímat i jiné státy. První překlad této pohádky se povedl lužickým srbům, pak následovala slovinština a němčina. Zajímavý je ale i pokus o překlad do angličtiny. Ten první vznikl pro sedmiletého nemocného chlapce. Ojedinělý je překlad do réto románštiny, což je nářečí obyvatel Jižního svahu Alp z prvky latiny či germánštiny. Broučci vyšli i v dalších jazycích, jako je chorvatština, slovenština, francouzština, italština nebo nechvalně známá ruská verze ovlivněná politikou. Dnes existují i další překlady, třeba do ukrajinštiny, španělštiny nebo japonštiny. Za pozornost stojí převod textu do Braillova písma, díky kterému mohou broučci projasnit život i zrakově postiženým. Nejprve to byla skromná knížka v modrých deskách s nápisem Broučci pro malé a velké děti. Postupem času se z toho stalo dílo, které chtěl ilustrovat snad každý významný český umělec. První vydání bylo zdobeno jen stroze. Černé orámování na přebalu připomínalo smuteční parte, což sice ladilo se smrtelností, která je jedním z hlavních motivů díla, ale jinak nebudilo žádnou větší pozornost. Podobně všední bylo i několik dalších vydání až do roku 1902, kdy vyšly broučci poprvé s ilustracemi Vojtěcha Presiga. Na stránkách se objevily černobílé květiny a secesní motivy. V záhlavých kapitol pak poprvé můžeme vidět i samotné broučky. Problém byl, že Presig se až moc držel toho, že jde o hmyz, takže jim udělal černé vypouklé oči, které u lidí budili spíš hrůzu. Na to si stěžoval i Tomáš Garik Masaryk, které mutací broučci připomínali slepce. Ani zkušenější Rudolf Adámek zvlášť neuspěl, až teprve Josefu Venigovi se povedlo doplnit broučky o pěkné obrázky. Ilustrace stěženích momentů udělal buď celostránkové barevné nebo jednoduché černé perokresby. Zatímco slova se neměnila, s ilustracemi se experimentovalo, než se mezi výtvarníky zařadil Jiří Trnka, který broučkům jednou proždy nakresl tvář, kterou si všichni pamatujeme, objevilo se ještě několik zajímavých vydání. Autoři si pohrávali třeba s oblečením postav, takže máme broučky v lidových krojích nebo s kresbami Rudolfa Matese, který je oblekl do pruhovaných šatů se slamáčky. Václav Nahlíček je naopak zmodernizoval a oblékl je do pumpek a místo zašlých lucerniček jim dal příruční svítidla. Dnes je toto vydání spíše sběratelskou raritou. Mezi všemi vynikl Jiří Trnka, který ilustroval až v pořadí 46. vydání. Na rozdíl od ostatních pojal svoji práci víc poeticky. Jednodušším akvarelem v jemných barvách bez zbytečné modernizace doplněným okresby perem přidal dílu nové hodnoty. Jeho ilustrace se využili i na přebali gramofonových desek s namluvenou knihou. Trnka Broučky dále zpracoval pro loutkové hry a vytvořil i dioráma Svatba Broučků, které uvedl na světové výstavě v USA. Také seriál Broučci české televize použil Trnku jako předlohu. Na jeho úspěch chtěli navázat i další, třeba Ondřej Sekora, který je známý svými obrázky Ferdy Mravence. Dětem se jeho verze možná líbila, ale kritika ho rozcupovala. Vyčíst mu můžeme to, že se nedržel děje. A když maminka vypráví broučkovi pohádku o koťatech, která uhoří a on u toho spokojeně usne, tak v sekorově podání hystericky řve, což nedává smysl, protože kdyby brouček tu pohádku neměl rád, nenechával by si od maminky opakovaně vyprávět. S uvolněním autorských práv se začalo znovu experimentovat. Trendem byly kresby podřízené v kusu dětí. Chaloupka pod jalovcem tak začala na chvilku připomínat spíš školku s hračkami, kde je schovaný třeba i nočník. Za zmínku stojí i vydání s ilustracemi karikaturisty Zdeňka Hofmana, kterého známe díky kresleným vtipům na hospodských potáckách. To bylo sice nové, ale ne tak povedené. Kostrbaté postavy mají u úst bubliny s textem, které působí spíše posměšně. Umírání Janinky pak vypadá jako černá komedie. Jedno z mála, co by se dalo na jeho vydání vyzdvihnout, je znázornění celé plejády postav na vnitřních stranách desek. Tam můžeme vidět i deset dětí broučka, nebo Fredu s pavlíčkem, ale i žlunu. Když to schrneme, tak ať už byly tyto a další výtvarné experimenty úspěšné, či strhly lavinu kritiky, je dobré si říct, že pro jakákoliv provokativní gesta je nutné mít dílo, které je všeobecně známé a populární. Jinak by veškerá snaha vyšla vníveč. To potvrzuje, jak jsou karafiátovi broučci úspěšní i po letech, neboť v současné době stále inspirují umělce k jejich výtvarným přepracováním. Dnes už broučci vyšli ve stovce vydání, což se kromě Boženy Němcové a Karla Jaromíra Erbena nepovedlo žádné jiné české pohádce. Úspěšný příběh o hmyzích hrdinech nezůstal bez povšimnutí a broučků se chytla nejen celá řada ilustrátorů, ale i dalších výtvarníků. Tím vzniklo několik dalších adaptací. Patrně nejznámější je večerníčkové zpracování. Tomu barevnému předcházel osmidílný černobílý seriál z roku 1967 s loutkami z Deňka Podhůrského. Na tento úspěch režisérky Libuše Koutné navázala vlasta Pospíšilová v roce 1995, kdy vyšel moderní 12-dílný loutkový večerníček Broučci. Seriál natočilo studio Jiřího Trnky. Podle návrhu Jitky Walterové vzniklo neuvěřitelných 70 loutek, které oživil hlas Jana Hartla. Tato verze byla sice o čtyři díly delší, i tak v ní ale chyběla poslední scéna z knihy, ve které všichni umírají a na jejich místech rostou chudobky. Smrtelnost broučků je však obsažena v závěrečných Hartlových slovech. Tak už je to na světě od Pána Boha zařízeno. Po noci začíná den, žal se obrací v radost. A za broučky, kterým už zhasly lucerničky, svítí jiní. Takhle po otevřený konec pak umožnil navázat na večerníček s druhou sérií, Broučci 2, Dobrodružství na Pasece, které už ale nemá s Karafiátem více méně nic společného. Pak existuje ještě seriál Broučkova rodina, který je volným pokračováním Broučků, kde zůstala postava Janinky nebo Broučkovi dcery na invalidním vozíku. Kromě toho vznikly i divadelní verze. Z chaloupky pod Jalovcem se broučci dostali na divadelní prkna ještě za Karafiátova života. Roku 1925 toho dosáhla básnířka a spisovatelka Oldra Sedlmajerová, která do předlohy přidala i svoje názory, básně a písně, což ale nemělo moc úspěch. Naopak dramatizaci z roku 1930 od Antonie Kučerové Fischerové přijala kritika dobře. Děj byl rušný, vtipný a scéna barevná, což oslovilo široké publikum. Zajímavý je doklad o amatérském sehrání broučků na konci druhé světové války v Terezíně. Pamětnice válečných hrůz Jana Urbanová, tehdy Klačerová, vzpomíná ve svém životopise na nacvičování dětského divadelního představení, které souviselo s plánovanou návštěvou Komise Mezinárodního Červeného kříže v Terezíně. Na motivy broučků vznikla nejen řada divadelních zpracování, ale třeba i balet nebo hudba. Takovou adaptací jsou broučci na gramofonových deskách od České filharmonie z roku 1940. I dnes ale svítí na tvorbu umělců, kterým stále slouží jako nevyčerpaný zdroj inspirace. Kniha je ale i plná metafor, které z ní dělají dílo připomínající třeba Malého prince. Text, který je primárně určený pro děti, nabízí řadu úvah i pro dospělé publikum. Třeba samotné svícení broučků, které berou jako svoje zaměstnání a poslání, ve skutečnosti lidem neslouží, protože večer spí. To si ale broučci ze své nepatrnosti nejsou schopni uvědomit. Karafiat tak vědomky či nevědomky poukázal na zbytečnost lidské existence. Co říct na závěr? Snad jen to, že i po téměř jednom a půl století od doby, kdy broučci vylétli mezi lidi, svítí na cestu svým čtenářům, inspirují umělce a rezonují v české kultuře. Jan Karafiát se s nimi dokázal přiblížit dětskému čtenáři a pomohl mu s nenásilným odtajněním smrti. Pohádku o hmyzích hrdinech protkal řadou metafor a symbolů, čímž ji povznesl na vyšší úroveň a udělal z ní takřka filozofické dílo hodné obdivu. Cestu do chaloupky pod Jalovcem si ale každý musí najít sám. Tak jako já. Janka Rafiád dal sice broučkům do rukou lucerničky, ale až Marie Hadravová je ve mně a mé rodině dokázala rozsvítit. A i když už není mezi námi, její plamen v nás hoří dál. Díky, babi. S láskou, tvá vnučka Verunka.